Čau, lidi, zdravím vás všechny z Londýna. Jak můžete vidět, tak se nacházím okolí Stamford Bridge, protože před námi je čtvrtfinálová odveta zápasu Chelsea versus Real Madrid. Já to nebudu protahovat, všude strašně moc lidí, čas nám běží, takže pojedem. Se nacházíme před stadionem, jsem tady společně s Natálkou, s kterou jsem vlastně šla i do Edenu na zápas Česko-Polsko, takže na ty, jak se těšíš tentokrát na tenhle zápas? Já se těším strašně moc, protože se opět potkávají moje nejoblíbenější dva kluby a je to taková dost z mýho pohledu bratrovražedná situace, nicméně těším se na hezký fotbal. A koho faníš teda víc? Ajejej. No, tak jaký typuješ teda výsledek, když fandíš dneska Realu? Šáry, prosím, na výsledky už se mě nikdy neptej, protože jinak mě mladší dorostenci od nás oddíl ušikanujou. Normálně tak jsem se minule sekla s tím Polskem, že se mi kluci dotek regulárně vysmívají. A jestli typnu další špatný výsledek, tak já budu muset normálně odejít. Jak to vidíš? 3-1 Polsko. Polsko právě dalo gol na 3-1, takže jako... Jsi trošku v tom pořadí, kdo bude dát 3-1? Jakoby já jsem neřekla, že to bude 1. Jo, já řekla Polsko. To nemohu kecat. Ale bez mě nedělej za gorku, řekni něco. Já se těším na dobrý fotbal, myslím si, že by Chelsea konečně mohla dát gol. Nicméně si nejsem jistá, jestli najdou hodnou náhradu za Bena Chilwella, který byl z mého pohledu, než dostal červenou kartu, nejlepší na hřišti, co se týče hráčů Chelsea, a je to jako citelná ztráta. Ale doufám, že tam aspoň nějaká breaková situace, ze kterého by aspoň padla nějaká branka, takže tam Chelsea bude mít. Nicméně já věřím tomu, že Real Madrid podrží pevně ve svých rukou a dojde si pro postup, i když mě to vůči Chelsea mrzí, ale to... Ještě před samotným výkopem vám chci říct, že na tenhle zápas jsem letěla díky spolupráci se společností Football Tour, kde i vy můžete využívat 5% slevu s kódem Šárka5. A pokud budete mít jakýkoliv dotaz, tak mě neváhejte informovat, nebo neváhejte mi napsat na Instagramu Šárka Peková. Toť vše, přesuneme se na stadion. Juhu! Ty patříš ale tam? A co zařveš? Ala Madrid! Thank you.
Tak jsem si tady chtěla dát hot dog, třeba mají ho vyprodaný, chápeš to? Jako... Ještě ty jaký kolu, normální nemají. Dáme tady trošku reklamu. Ty vole, tohle nepiju. Hele, stojí to 100 korun, tak neser, jo? Hej, kde není přestřeleno cukru, to mi nechutná. Cheers. Chtěla jsem říct, že vlastně to jenom tak nějak podtrhlo ten celkovej herní obraz tý Chelsea v posledních zápasech, no. To trápení tam je očividný a bohužel vypadávají z Ligy mistrů a teď musí zabrat lize, protože... Je tam dost ztrácení. Je to tak? Každopádně děkuji fotbalturu za lístky a za další skvělý zážitek. Mějte se krásně a vidíme se opět u nějakého fotbalu. Čau.